Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Ghostwire Tokyo. Začínáme tam, kde jsme minule skončili, tady na budově, kde jsme dodělali minulé quest. A dneska jdeme na další vedlejšáky. Ještě jich tu pár máme, co bych rád udělal. Předtím, než půjdeme zase na hlavní úkol, co bude hned v příštím díle. Takže tady tak nějak... No fuj, proč to tady takové... Shit, co se tady stalo? Get out of here. What the hell? Ale hej, stejně to je jedna z věcí, co musím splnit minimálně, bo tež mi to... tady... Nevím, proč se to nepřičítá, když to plníme, ale tak to je jedno. Myslím, že teď dojem, že se to jako přičítá, když to prostě plníte. Co už. Něco s nějakou paní? Co se stalo? あれなんだろう。君だってあの世に行けないんだ。顔だけ出してる女?毒の首かもしれねえな。よし、探しに行ってみるか。ああ、だし、ちょっと行けないもんじゃ。わかった。俺にも教えてくれんな。わかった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 
Víta, Rokurokubida. Oh, jo, to je ta s tím dlouhým krkem. Hello. Asi proti ním budeme bojovat, tak vypadá. A nebo si nás všimne možná jenom. Nandaka sasuvarete iru mitai. Ureshiku nai kedo. To je divný. Kubi nekko hitsukamete iru. Shit, jak se dostanu nahoru. Doko iku nda yo. Sotchi ni Rokurokubi ya inezo. To bys to lehce řekl, ne? Jenom asi nahoru vylít na ten dům, jako jen tak. Štěstí, že mi parkour. Dobrý den. Zujbun kubi o nagaku šte mattete kureta mitai da ze. Anbari matasete, onna ni haji o kakaseru mon ja ne. Enryo naku itadaite oke. O, byla sama chudák. 結構大変だったね. その分 苦労が報われただろ? Vážně si děláte srandu z dlouhých krků? Oh shit. どうだった? やっぱり 66日だったか? うん. 66日だったよ. すっきりした. 心のモヤモヤがなくなっていくよ. Tak čus. Dal jsem pomoh. Tak jdem dál. Tady nám někdo volal. Takže to bude asi zase nějaká mise pro Eda, možná. Pochybuju, že by nám Rinko dávala vedlejšák, to se mi nezdá. Rinko dávala, nám dává hlavní mise. No vůbec, do prdele. Nechaj si všimnu a to nemůžu přijít přes pořád. Číča. Moni, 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 moni. Kolik tady je ti duchu okolo? What's up?
少しだけ二人の時間をくれない？あ、エタリンか。調べてほしい場所があるの。戦いには関係ないことかもしれないけど。余計な時間はないぜ。そうね。で、場所はどこなんだよ。いいのか。俺は断りたいが、アキトが断らないだろうな。KK の言う通りですよ。場所を教えてください。そう言ってもらえるとありがたい。Oh, ona to nedořekla. Začátek vedlejší mise po konci. Čekni tuhle tu specifickou lokaci. No nepovídej. Ideálně bych se vyhnul těm hajzlům, co tady na mě koukají všude. Takže to vezmu tady bokem. Počkej, a kam teda musíme dojít? OK. To je docela daleko. Doufám, že se nám aspoň Tarinko pak ozve a nebudu muset za ní chodit zpátky k té samé budce. Hej, what's up? Nenašel jsem náhodou nějaký nástroj pro tebe? No, nenašel. To je moc líto. Tak možná příště. Takže... A dohozu zase někdo za mnou. Ježiši Kriste, školačky opravdu. Nemám žádné peníze. Když si rodičům mají pan dají jen na... A, park. Počkám, nebyli jsme tady náhodou? Tady jsme pomáhali mi něčemu. Kvůli tomu stromu jsme tu přece by... Hello there. Erika? Rinko? Nějaký student? Studentka? Je to? Kdo to je? Vzala tu kočku? Keiki nic neříká, takže jako určitě ji zná. Ale co to je? Musela jí přes tu křižovat. Ne. Jo, šla přes tu křižovatku. ける気がしないよ。気を引き締めろよ。なぜ救おうと思わないのか。私が求めているのは支配でも統治でもない救済だ。私のことを言うのだ。この行いのこと。すじ僕はエクトレクラナムブツワコブラダマ。ノルベナキ魂。リエボジェ。リファリファリファリファンバ。Ah, oh, fuck. No tak pojďte. Krásný rest. Policaj. Zdělá práce. Opět já se bojím. Jo, tady mám ještě docela hodně duší. Jak je to s tím apisem? What? Kukos. Direktajna. Skoši, josu mio. Co to je, tamhle ta věc? Hello. Daily Ninja では私と共に働いてくれるアルバイトクルーを募集しています。笑顔で働き、あなたの情熱を Daily Ninja でお客様にお届けしてみませんか？詳しくはお近くの店員まで。ホームページにはクルー採用のリンクもございます。
A ona to tu obkroužila až ta dál. Pořád vede sem. Ale tady nic není. Dej mi sem tu věc uprostřed, tak možná. Tady mi to ukazuje. Nevím. Co je tohle? Vypadá to taky nějaká novinka zase. Oh shit. A viděl. Tím skočili na pánu z rozhodnice. OK. Co mi říká, že si tím hitnu dne? Něco dáme v háje. A ta se svítá, jo. Počuji nějakou damage. Ari, Ari. No. OK. Jsou to ledové krystaly. Nice. Eko するんじゃねえよ。What the fuck? Co to bylo? Tady to dál nikam nevede. Hej, ona se prostě seknula tady. Dívám se tu po něčem, já nevím, jestli to něco najít, nebo... Nevidím. Můžu nějaké ty dušičky zase prodat. Dolů třeba než... A počkej, tady si sednu, ale to neukazoval, já jsem ji tu neviděl. No ani kár. Oh fuck. Já jenom sleduju holku na ulici, to je takový problém, že ti to víc osí. Nevím, proč to jít tam, tam si to jít tak radši. Ty určitě nebudou mít kámoška. Většinou mají kamarádi v hlavě, já jsem kamarádi bez hlavy. Shit, zase je pryč. Blood and Succession. Reconlived by... to je od Eda a on tam se baví o Erice. Takže to byla Erika. Tohle voice recorder je Edo no mono da. Proč je konna tokoro ni? Sore ni sakki no onna no ko. Rinko ni kikeba wakaru. Modotte bougoku da. あったのはボイスレコーダーだけでした。そうか。エリカを見たぞ。すぐに消えちまったけどな。あの場所は何だ？あそこはエリカが初めて猫を拾ってきたところだ。だからいざという時の集合場所にしていたのよ。戦いの最中、あの子がどこで何をしていたのか知りたかったの。俺もエリカとははぐれてそれきりだ。いいのよ。時間を無駄にさせた。ごめんなさい。
また何かあれば言ってください。ありがとう、その言葉に甘えさせてもらうわ。To vypadá, že Rinko pro nás ještě bude mít minimálně jednu prácičku nějakou. Dostali jsme další filtr. To je nějaký týpek, co zase se mu kecá lidem a roznáší to LG. Nebo jak to mám říct, kluci na spreading rumors, tyjo, jak se to řekne? To je to, co je to? でも本当のことなんだ。俺は友達と二人で地下鉄に乗っていたんだ。俺が降りて、そいつは一人になった。それ帰ってこないんだ、そいつ。Damn. あいつがどうなったか、ずっと心残りなんだよ。存在しない駅か。気になる話だね。そうだな。まずは地下鉄の駅に行ってみるか。Zastávka v prázdnotě. Zastávka, co neexistuje, jo? Zajímavý. Tak to bude určitě nějaká zastávka, co existuje. Ale přitom neexistuje. Nikde v prázdnotě. God damn, to je tak logický, až mě se to mám bolí. Všechno. Nandaka, asa no tsukin no funkei mitai da ne. Ještě kapen na vlak? Máme společnou cestu asi. No, pojďte. Jsem zkrátil cestu, nemusíte aspoň na nic čekat. Kore de jōkyaku wa hitori da na. Zettai sou iu imi janai kedo ne. Wow. Oh. Otto, omukae ga kita mitai da na. Ale super. Vlak je tady. Neprošli do hlavy hlavně, to není ten chod nějak nízko. Koko made kitara, noru shika nai ne. Ty obě nečekáš, že něco bude fungovat, i když něco mi říká, že tohle je spíš ghost train, takže actually nefunguje vlastně. A je tma. Ichi wo, bokura wa hitori tte koto de ii yo ne. Ii in janai ka? Ore wa tsukisoi da kara na. So ieba, yōji wa tada datta ne. Oi, fuzaken na yo. No, nanda? Oho, no sami tu nejsme. Jakkaj na koto ni narizou da. Ježi, bude muset bojovat s něčím ve vlaku. Tak se pak těším. Ah, shit. Ah, fuck. Tomata. Orite mi joze. Vidím asi cíl naší cesty. Že tohle je stanice v prázdnotě, ha. Jo. Vypadá to. Tsuno eki ja nai no wa wakaru ne. Pošlete jablko. Nemůžu se dostat pryč, co za stanici je tohleto. Pošlete jablko, pošlete jablko, pošlete, ok, pětkrát pošlete jablko. Kde jsou kosmičtí bratři? Potřebuji vyřešit tenhle kód, pomoc, pošlete jablko, ok. Dobře. Někdo měl poslat jablko. Ah, shit, zase tam ta mrcha. Kegare ga aru na. Koko ni jōnen ga tamatte iru shōko da. Jōkashite yaro. No shit, Ben. Čekaj, tohle vypadá jako ohnivý ten. A já mám asi to. Skoro vím, že tu náhodou něco bylo. Hey, what's up?
Tady sakra děje. Zdravíčko. Očicujte. Dajžoubu dakara. Antara, hajak nigeru. Kousaje zo. Nanika iru tte koto da na. No, něco dalšího? Eeenni kaerenai in da. Soitsu wa doko ni iru nda? Eki da. Eki ni. Oh shit. Můj bože. No tak to si jako fakt špatně. Takové ty, pojď sem. Tanky, prostě. O můj bože, ještě jednu, prosím, že? Už jenom jednu. OK, ne. Nemám zájem. Pojďte sem, oba dva. Víš co? Tak, bohem. Jde tu ženská s nůžkama? Vytipoval ženskou s nůžkama. Nanda? Denša ga deru no kana? Ještě asi není ono. OK, a ty jsi upgradeovaná ženská s nůžkama. Jesus. Tak to je dobrý parkour. Burka je hodně sama. No tak pojď. To je tady ta sama jako něco protože když mají nějaký dehadry, tak už se počítá jako jiné automatické. A joukaj prostě. To vůbec mi neustříjí chlávu. Sonzaj šinaj jeky nante noa, chcijou najím da jo. Nepovídej. Omae mo tsuide ni kietoke. Oh. Jo, ono nás to automaticky převede. Přenese se. Yare. Uji moto no eki ni kaette koreta na. Ano eki ni ita hito tachi mo kaette kita mitai da ne. Shinjimatta kedo kaette koreta. Yokatta. Neni zač? Ido to kaette korenai to omotte mashita. No, don't even worry about it, bro. Už teď můžete jít. Čago. Katamichi kippu no hitori tabi tte no wa omomuki ga ari sou na mon da ga ano eki ja dame da na. Nanka sono hitori tabi. Tabi. Mukashi no eiga tte kanji ga suru. Ore wa mukashi no ningen nan da yo. Nanka monku aru ka? Cool. To bychom měli. Kolik máme čas? Nic moc. Wow. Přibuje nám to vše. To je dobře, protože ještě půl mi chybí nějaké pozbírat pod zemí. Takže jsem jenom čekal, jestli ještě nějaké objeví někde.
zatím vypadá, že to jsou všechny. Tak, vypadne moc ať. Hej, brácho, mám to hotové. Není zač. Žádné duše? Tak jo. Super. Ještě nějaké vedlejšáky. Tady ještě nějaký. Ještě dva tu jsou. Udělali jenom tři. Hide and seek. OK. Co chce a dojím se po cestě. Tady toho oblečení, tyjo. To fany. Kdybych potřeboval nový šatní, tak rozhodně mi to nebude dělat problém. Tu ten tuku projdu, tu ulici a hned mám nové hadry. Co se děje tady? Někdo tady mizí, ha? Děcka ještě k tomu. A při hajde, při schovce, ha? Skvělý. Korupce říkáš, ha? Takže stačí zničit korupci. Se nemusím dostat tady k těm duším, tě. Jak no choice? Dáme, nebudu bojovat, to nemám čas. Hle, tady nějaká holka. Skolka? Zájdem si skolka. Myslíš, že vás to strašně baví hrát všechno. あいつが神隠しに関係していると思うのか。もしかしたら被害者かもしれない。悪くない考えだ。神隠しの正体を探ってみるか。逃げたりする奴らよ。どうしてしま。 Rozhodně se tu změnila atmosféra trochu určitě, ne? Divné to je. Podezřelý. Ty duše tu předtím určitě nebyly, protože jsem si jistý, že jsem tu měl procházel tak třikrát už. Dokonce myslím, že i na videu jsme tady byli na tomhle místě. Ztratili jsme se taky, nebo hledat to ty skopky. Kdo by vás hledal? Ani vaši rodiče vás nechtějí najít. Uf, to bylo prstný. What's up? Kakurenbo, bok tači no kači da ne. Konnani tanoshikatta no hitashiburi. Boku Yosuke tte iu no. Mata asonde ne. Tak čau Yosuke. No počkat, ale jestli teda nešlo o tohle kluka, tak kdo, kde teda se ztráceli ty děcka? To jsme jako pasnuli tak rychle, jo? Ha, děti se ztrácej. It happens sometimes. Že co? Ok, teda no. Tak to nebudeme řešit. Ah, fuck, to je zrovna uprostřed té parade. Ty si neděláš srandu. To bude obejít. Bo já ten event začínat nechci. Budu dělat za kamerou. Vlastně my tam asi nepůjdeme vůbec. To vypadá, že máme úkol na staveništi totiž. Ne, tak nemáme. Povídejte, co se děje. Jima wa chijoukai shika nai kedo.
知ってる。改装前は地下街があったんだ。そういえば有名な都市伝説があったね。確か赤い服を着た女の化け物が出る。ねえ、další ženská v červeném。この地下街に降りる階段があるらしいんだよ。夜中にビルの通路を一人で歩いてると、普段は見たこともない階段があって、そこから降りた者は誰一人帰ってこれない。友達が興味本位で調べに行って帰ってこれない。Vždycky někdo jde, hledá to a už se nevrátí. Klasika. 行くの？ただの噂だよ。汚れっていうのは元は人の情念だ。有名ならそれだけ多くの強い情念が集まっている。それがたまりにたまって汚れちまうこともある。Passage beyond. Takže nějaký dům. Nebo sklepení, nějaký sklep spíše, který by neměl existovat. Udan wa mienai dake de. Konna tokoro ni yōkai? No, to se dalo čekat, že tady bude někde ten idiot. こいつが入り口を隠してたの。No a teď tady určitě budu muset ještě bojovat s tou červenou babou. Co se bude před chvíli. Co se stalo? OK, to jsme moc nepomohli. Já jdu dát. A mali tanoší eventu že nej ne. Jo, to jsme dva, já proti ní nechci bojovat. なんだ。これで進むしかなくなったわけだ。そう考えればポジティブになれるね。ここは赤い服の女が支配する空間だ。あの女さえ倒せればもしかしたら。taková boss arena tady úplně. Máme tu pár výbušnin, minimálně jednu tady. あの女の服はなんで赤いか知ってるか。あれは帰り道で染まったんだよ。No, nepovídej. To zní originálně. Já myslím, že to je jenom styl. 赤い服の女、殺される。Už jsi mrtvej, to je v pohodě. Tak, co se tu děje? これって歓迎されてるのかな。どうだろうな。No, pak, jasně, že to je ona. 俺たちを見てるのか。他を探すぞ。Jsem zase v jiné dimenzi? Ani nemusíme být. Tada, uvasa že nakapta, Luka. Zůstaň vzadu, nepřibližuj se. Jaba! Jízenda, ale se mají. Yeah. Whoa, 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 calm down, buddy. What? This is someone who's awesome. Heki! I'm not in pain now. I got it. Warhead. Oh, super. You get that. 殺された奴らも浮かばれるだろう。自分のストミオハニツパーティー。女が消えてあの地下街も消えちまったか。思った通り、噂があの場所を生み出したみたいだな。ああ、そんなことあるんだね。悪い噂ってのは強い負の力を持ちやすい。それが汚れになるんだ。Takže legenda vytvořila sklepení. Dobrá. 原因の一つだな。Jseš volnej. Yup. V pohodě. Já ničím takovéhle duchy. To je moje práce. No, vypadá to, že většina těch duchů tady byla. Nebo aspoň někteří. Tak.
Kdo si to s náma, kdo na ten úkol dal vůbec? Někdo z venku, ale z druhé strany. To jsme to měli ještě říct, že jsme to dořešili. A potom už to necháme dneska. Takže já vám děkuji za sledování a budu se následit v příštím díle. Kde teda půjdeme na hlavní příběh. Teďka žádné vedlejšaky tady nemáme, myslím, že nějaký jeden je tady v tomhle, jo, jeden je tady. Takže to je zase ty, to je zase ten cherry tree, takže to teď řešit nebudem. Za kamerou asi zase budu prozkoumovat trochu některé tyhle ty věci. Trošku něco má, tady máme ty vízly třeba tak. Tak jo. Dobré, to bude všecko. Takže v příštím díle zase zatím čus.